Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a po delší době tady máme test objektivu pro Fuji Bionet X nebo XF, což znamená pro ty APS-C čipy. Nějakou dobu mám možnost díky svému ambasadorství testovat tady Fuji 150 600. Víte, že jsem ho měl na Aljašce, měl jsem ho v Namibii. A teď mi na stole přistál nový Tamron, který má rozsah 150 až 500, což znamená o něco menší, o 100 mm kratší to nejdelší ohnisko. Zase na druhou stranu má trošku lepší světelnost. A je tady velké množství rozdílů v konstrukci těch dvou objektivů. Takže jsem se rozhodl porovnat a vezmu tady Tamrona teď na Lofoty a ukážu vám výsledné fotky. A než se tak stane, tak bych rád porovnal konstrukční rozdíly. První konstrukční rozdíl jsme řekli, že je tady jiný rozsah zoomu. Což znamená, Fuji dalo přednost většímu rozsahu zoomu, 150 až 600 mm, výměnou za to, že ta světelnost je o něco horší, 5, 6 až 8 a upřímně řečeno, když tam máte těch 600 mm, tak to hezky kreslí až někde kolem 11. Proti tomu Tamron šel tou cestou, že má světelnost 5 až 6,7, což znamená, je to o kousíček lepší, ne o moc, protože když si uvědomíte ten kratší rozsah, tak samozřejmě tady neskončíme na osmičce, ale skončíme na trošku lepší hodnotě. No, a navíc nám tady přidal stabilizaci v objektivu. Tu Fuji nemá. Fuji spolehá jenom na stabilizaci na čipu, zatímco Tamron nám přidává stabilizaci optickou v objektivu a má tady tři režimy. A máte tady možnost samozřejmě stabilizaci vypnout, zapnout. Další důležitý konstrukční rozdíl je celkové uspořádání optiky. Fuji šlo, šlo cestou takzvanou IFIZ, což znamená, ani při ostření, ani při zoomování se nemění objem objektivu. Což znamená, já když vezmu ten objektiv a zazumuji nebo ostřím, tak se nemění objem. Ten objektiv je kvůli tomu větší, což je blbý při pravě, ale je to úžasný v tom, že vám nenasává prach, nenesává nečistoty tím, že by zvětšoval a zmenšoval svůj objem. Zároveň je samozřejmě utěsněný proti vodě a vlhkosti, jak kolem bajonetu, tak uvnitř mezi těma jednotlivými členama. Tamron má taky utěsnění, takže ho vidíte jak tady, a je i mezi těma jednotlivými prvkama, ale nemá tu konstrukci IF. E, takže když zazumujeme. Tak vidíte, že objem se výrazně změní. V ten okamžik jsou ty objektivy skoro stejně dlouhé. Průměr čoček je stejný v obou případech máme 82 filtry. A tudíž musíme nasát nějaký vzduch, a pak ho musíme zase vytlačit v okamžiku. Kdy s tím zoomem končíme. Takže to je velký rozdíl, je to výhodnější pro přepravu, je to míň výhodné v případě toho focení a odolnosti vůči vnějším nečistotám. Další rozdíl, který tady máme, je v tom celkovém ovládání. Fuji jde tou svojí klasikou, takže tady mám jeden krásně cvakající prstenec, který můžu ovládat slonu, pokud chci. Pak tady mám zoom, a pak tady mám ovládání ostření, které je elektronické, co znamená by wire. Není to fyzicky spojeno s optikou, ale ovládám tím motory. V případě Tamronu, protože je to univerzální objektiv, který byl původně dělaný pro jiné bajonety, tak máme ostření tady vzadu, zase elektronicky, a vepředu máme zoom a chybí nám tady to ovládání clony. Jo, prostě u ostatních značek to není zvykem, a Tamron nepředělával celou konstrukci a, toho objektivu. Další rozdíl je v tom, že Fuji se rozhodlo, pokud možno ten objektiv odlehčit, takže jsou tady plastové prvky. Zatímco Tamron se rozhodl, že udělá pořádný, robustní objektiv, co to půjde, takže je tady hodně slitin a ten objektiv je znatelně těžší. A opravdu je to jako hodně, a hodně znát. A i třeba tady ta stativová noha je taková fakt jako poctivka velká. Když ji chcete sundat, tak to tady takhle klasicky otevřete a sundáte, pokud zrovna nepotřebujete, ale upřímně řečeno u těchto dlouhých ohnisek je focení s monopodem nebo stativem výrazně příjemnější. V případě Fuji se nesundává celý ten prstenec, ale jenom se to tady takhle povolí. Tady se zmáčkne taková západka a vysune se to. Což znamená, ta konstrukce je trošičku jiná. Oba dva mají tady úchyty, abyste si se mohli uchytit popruhy a nést to za ten objektiv a ne za to tělo, abyste ten objektiv nevyrvali i s bajonetem z těla. Přátelé, může se to stát, už jsem to viděl a není to hezký pohled. Co se týče ovládání, Fuji tady má dva rozsahy ostření, přepínání, jestli slonu ovládám tady nebo na těle a potom přepínání autofokusu plus nastavování fixního zaostření a máme tady ty šikovné programovatelné body, ta tlačítka, Tamron, protože je to taková ta tamronní klasika, na to takhle trošku posunu, abyste to viděli, tak tady máme jednak rozsah zoomů, ten je tady, máme tady rychlost manuálního ostření, jedna, 2, zapnutou, vypnutou stabilizaci a tři režimy optické stabilizace. To je rozdíl. V obou dvou případech, Tady ta patice, kromě toho, že má a ty stativové závity, vidíte, že Fuji má dva, tam má jeden, tak v obou dvou případech tady ty patky mají tvar a velikost arka destičky, takže můžete ten objektiv rovnou zasunout do arka hlavy a nepotřebujete tam přidávat destičku. To se naučila většina výrobců a musím říct, že mě to dělá velkou radost, Oba dva mají podobnou konstrukci krytek, takže obě dvě ty krytky dobře drží. Co bych trošičku vytknul Tamronu, je tady ta lemovka, s kterou já už jsem několikrát u Tamronu bojoval. Tady u Fuji je pevnější a tady u Tamronu, když ji hodíte do kapsy a podobně, tak má občas tendenci se tak jako vohnout a pak se to blbě nasazuje na objektiv. Doufám, že to někdy Tamron v budoucnu změní. Je tady rozdíl i mezi slunečními clonami. Clona u Tamronu je viditelně menší, tady to vidíte. Na druhou stranu Fuji tady má okénko, takže si můžete otevřít a můžete ovládat třeba polarizační filtr, když ho tam máte a pak to můžete zase zavřít. Navíc Fuji má tady pojistku proti sklouznutí té sluneční slony, takže na se zmáčkne pojistka a otočí. Tamron a pojistku nemá, ten je normálně nasazovačka, klasika. Co se mi líbí naopak u Tamronu je tady to pogumování. A to je příjemná věc nejen dotykově, ale i pro manipulaci jako takovou. No a to je, co se týče konstrukčních záležitostí všechno. Já teď ten objektiv vezmu a zajedu s ním na Lofoty, budu s ním týden v praxi fotit a pak vám ukážu nějaké výstupy, zhodnotíme rychlost, zhodnotíme přesnost autofokusu a samozřejmě zhodnotíme i kresbu. Pojďme na to. Přátelé, jsem zpátky a nakonec to dopadlo trošku jinak, než jsem to plánoval, což znamená, tenhle objektiv se mnou procestoval nejen Lofoty, ale protože na fotech bylo extrémně pozitivní počasí a ještě tam bylo poměrně málo jiných motivů než krajina, tak jsem ho vzal sebou ještě na Island. Takže mám za sebou skoro tři týdny focení tady s tím objektivem a rád bych schrnul svoje praktické pocity a zkušenosti. Tak první věc, uh, konstrukce se extrémně osvědčila. Uh, musím říct, že ten objektiv je velmi příjemně udělaný, přesně se ovládá, dobře padne do ruky, je to fajn. To, že tady ta spodní destička má tvar arkový desky, což znamená, můžete ji nasunout rovnou do arka hlavy svýho stativu, to je super. U, umí to čím dál tím víc značek a za mě je to strašně správně. Jo? Navíc, když to otočíte takhle, tak se to za to velmi dobře nosí. To je můj oblíbený trik, že ty objektivy nosím takhle. A ten úchop je dostatečně dlouhý, funguje dobře. Tlačítka, přesný provoz i po tmě nebo po slepu, když se koukáte přes hledáček, tak mají jasný chod, všechno dobrý. Tady ten zámeček toho zoomu, kde posunu, zoomuju, zaseknu, a zase věc, která se osvědčila, plus je tady převozní zámeček, všechno dobrý. Sluneční clona, krytka, všechno v pohodě. Co se týče ostrosti, tak musím říct, že mě ten objektiv strašně příjemně překvapil. Je vidět, že je původně dělaný jako full frame, což znamená na tom menším čipu u toho Fuji, i při té krajní cloně, což je 5 až 6,7 podle ohniska, Ostrost, jak ve středu, tak v rozích fotografie, je velmi, velmi dobrá. Paradoxně obráceně, od clony 16 nahoru, a děláte, co děláte, včetně toho, že je to na stativu a podobně, ta ostrost začne klesat. Ale u teleobjektivů asi to riziko, že byste clonili na 16 nebo 22, je poměrně malý. A to praktické využití je spíš na, to, na té otevřené cloně, a tam je to krezebně vynikající. Fakt jako strašně dobrý. Má to stabilizaci obrazu, a, což je fajn, zejména v okamžiku, kdy vyzumujete na těch 500 mm a snažíte se fotit z ruky, tak a bez té stabilizace to moc nejde. Ta stabilizace má tři režimy. A v režimu 1 stabilizuje ve všech osách, ve dvojce stabilizuje panning, což znamená sledování objektů, a trojka se vám snaží udržet tu kompozici, kterou máte, což nás drží. Framing. Co se týče účinnosti, přiznám se, že jsem čekal, že to bude trošku lepší, ale je pravda, že já nejsem úplně typický fotograf, co by byl zvyklej fotit na 500 mm, což se tady vlastně chová jako 750 mm, což je opravdu hodně. A já na to nejsem zvyklej. A musím říct, že jsem s tím trošičku bojoval. Takže, jo, a, i na těch 500 mm jsem byl schopen se stabilizací občas udržet třeba setinu, ale čekal bych to trošku lepší. Co se týče rychlosti autofokusu, tam mám takové trošku rozporuplné pocity. Jo? Zkoušel jsem to s H2, ne s H2S, možná s H2S by to bylo lepší ale ten autofokus je tam podle mě skoro stejný. Dokud máte dostatek světla, tak ty lineární motory jsou velice rychlí a je to super. Jo, nemám, nemám výtky. Jakmile je pod mrakem, jakmile je šero, tak ten autofokus začne být výrazně pomalejší. A já nedokážu úplně říct, jestli jako, jaký podíl na to má to tělo, jaký podíl na to má ten objektiv, ale čekal bych lepší výsledek. Což znamená, pokud s tím budete fotit sport, reportáž, zvířata a bude dostatek světla, tak budete v pohodě i s kontinuálním zaostřováním a sledováním objektů. Jakmile bude pod mrakem, jakmile bude šero, tak počítejte s tím, že tady to sklo není z nejrychlejších a může vás to třeba při trekkingu omezovat nakolik a, jakoby cílová skupina sportovních nebo lifestyle fotografů, a, teda wildlife fotografů, to já už kecám, to je strašný, wildlife fotografů, půjde zrovna po tomhle objektivu, nedokážu posoudit. Jo? V každém případě z pohledu amatérské fotografie i ta rychlost autofokusu je úplně, ale úplně v pohodě. Když bych to měl schrnout, a, tak a, ten objektiv co se týče pozitiv, a strašně hezká kresba, stabilizace obrazu, která funguje a neuvěřitelně praktický rozsah. Jo, je to vlastně nějakých 215 až 750 mm na tom Fuji snímači, což je super. Co není super, chybí mi tady ten kroužek pro ovládání clony. Už je země fučista. je to tak, sorry, je to tak. A, a, jako přiznávám, že konstrukčně ho tady opravdu, jako opravdu není kam dát. Jo? Takže z tohohle pohledu to chápu. A je potřeba počítat s tím, že ten autofokus není z nejrychlejších, pokud je málo světla. OK. Zase za tu cenu si myslím, že je to fér a je potřeba počítat s tím, že ten objektiv sice převozně je poměrně krátký na to ohnisko, což znamená, jako hezky se vám to vejde do batohu, takhle i s nasazeným tělem, já většinou ještě takhle otočím tu nohu, aby byla takhle, aby to bylo kompaktní, takhle je to jako super kompaktní na 750 mm, ale je to heavy, je to fakt těžký, ten objektiv je hodně těžký a je mnohem těžší, než bych čekal. Takže to je věc, kterou je potřeba počítat. A zvažte, co hledáte. Existují alternativy, ať už ta lehoučka Fuji 150 na 600 nebo naopak skla, který mají lepší světelnost, můžete si vybrat. A já jsem strašně rád, že tady ten Tamron k dispozici je, protože je to další alternativa s trošku jinými vlastnostmi. A třeba je to objektiv zrovna pro vás? Možná ne to už si musíte posoudit sami. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestejte se, napište mi dolů do komentářů. Strašně rád poradím, vysvětlím, pokud budu vědět samozřejmě. No a pokud vám dává smysl to, co tady děláme, staňte se našimi online partiáky. Tady dole pod videem najdete odkaz na YouTube klub a když se stanete členy, tak vás čeká opravdu exkluzivní obsah. A podpoříte svého oblíbeného YouTubera Mějte se krásně a zatím ahoj.